Tak něco o něm povíde o tom známým bruslistovi. Špotáková, Pak mě vrazíš, vole. Špotáková jede. Pak je Špotáková ztratila kolečko. A je Špotáková vůbec brusli. Špotáková je lyžařka, ne? Asi oštěpen. Aha, tak dáš je oštěpen. Doktore, pij nebo tě vyměním. To ten už pil, doktor, podívej to kolečko, co mu chybí, radši odešlo. Pozor, že jsem ještě v životě nechodila. Teď opravdu krouží, kroužil jeden. Hoďte nějakou tlamu. Neváhej a toč. Moč. Prdel. Ukaž kozy. Někdo se poblil. Přijď. A jo, hele. Ty vole, hemza. Natoč to. Zapomeň to natoč. Už to tam je. 8. My jsme chodili do 7. Ne, nevedeme. 6, 60. Že se z toho bude dělat dobrý video. Dobrý den. Ježiš, to bude postuda. Dobrý den, dobrý den. Můžeš s vámi udělat rozhovor. Jak vám chutná domácí slivovice? Nudíš se? Kup si medvídka mývala. Nebo pána vrbové zbyz kolečka. Ale kam ty jako jdeš? Já jdu sem. Tady máš Stardust. No. Jej! A Montánu vedle.